Nevidím ich. Tak, áno, tak, kouknite pěkně, áno. Ať vás mám trochu v prostředku, ať já nemám jenom kus vlasu. Tak, kde mám tu našu? No, kde je, zas vidím půl zemí. Aha, tu je. Tak, teď to vezmeme od noh. Ale oni už to si říkají. Nahoru. Já bych nemohla být kameraman, pane bože. Já bych nemohla být kameraman. Kruci. No. Furt tím hýbat. To nezná. Nevím, co to má znamenat. No. Porota je příliš hodnotá, já sama ještě nevím, kdo je vítězem, ale prosím, abych obě fenečky tady nastoupit před poroty. Takže porota se rozhodla a vítězem třídy se stává fenka Flair, startovní číslo 6.